Ahoj, já jsem Jarda Pajskr. V tomhle videu vám ukážu, jak si ve WordPress sami a jednoduše bez použití placených šablon nebo pluginů vytvoříte sami webové stránky. No a ukážu vám trošku rozdílný přístup k tomu všemu. Všechny návody na internetu vám radí používej Elementor. Já si naopak myslím, že pro začátečníky je ten Elementor zbytečně složitý. A tak vám ukážu svůj přístup k jednoduché tvorbě webu, bez nějakých bullshitů, bez nějakého vkládání placený propagace a podobně. A navíc vám prozradím spoustu tipů na to, jak k tvorbě webu přistupovat, jak si na samém začátku zjednodušit tu práci, abyste dotáhli svůj projekt do úspěšného konce. A abyste věděli, kam s ním cílit. A hlavně vám dám tip na to, co vám usnadní ten proces té tvorby webu. Na úplný začátek vám vysvětlím, proč vám doporučím spíše Kadence Builder a šablonu Kadenci než Elementor. Zároveň bych vás rád upozornil na to, že pokud si nevíte rady s výběrem domény nebo vlastně s tím, jak celý web rozvrhnout, tak u mě na webu najdete tvorbu webových stránek krok za krokem. Pro začátečníky. Je to na pajskr.cz. A teď se pojďme podívat na ten Elementor. Když si stáhnete v základu ten Elementor z repozitáře WordPress, tedy ten bezplatný Elementor, tak on vám toho v základu vlastně moc nenabídne. Když se přesuneme do toho Elementoru, tak tady vidíte tu prázdnou stránku, na které se tvoří samotný web. No a k tomu vám tady Elementor přidává pár základních bloků, což je kontejner, mřížka, to jsou ty sloupce, ze kterých se web skládá, a pak ty bloky, jako nadpisy, obrázky, video a tak podobně. No ale pokud byste potřebovali formulář, galerii nebo třeba výpis článků pod stránku, tak už je potřeba sáhnout po placeném Elementoru, no anebo budete muset stáhnout další plugin. Jenomže s dalším pluginem vzrůstá u WordPressu jednak bezpečnostní riziko, no a pak taky hrozba z nekompatibility s Elementorem. Protože ten Elementor může zásadně aktualizovat své jádro, ten plugin, který jste si doinstalovali, to nebude brát na zřetel, no a pak se vám může zhroutit celý web. A že jsem pár takových webů za svoji kariéru už viděl. Takže použití té šablony Kadence a page builderu Kadence je jednak pro vás výhoda, že se vám s tím bude lépe pracovat, a pak tady minimalizujete tu potřebu doinstalovávat další a další pluginy pro další funkce, jako jsou formuláře, galerie, karously a já nevím co všechno. Dalším problémem bezplatného Elementoru je to, že on vám tady sice nabízí nějaké šablony, je jenom, že zase jsou tady všude ty pro a bezplatných šablon jsou tady všeho všudy 3. Ty šablony jsou vlastně ty hotové stránky, které vy si stáhnete a jenom jednoduše upravíte. No a ta samá situace je u těch bloků, ze kterých se ty stránky, ta jednotlivá stránka, ze kterých se skládá. A vidíte, těch bloků tady moc není, jestli tady vůbec nějaký je. Zase byste museli platit ten Elementor. Kdežto šablona Kadence si vystačí s page builderem Kadence. No a v tom je vlastně celý ten smysl toho, proč vám doporučuji tu Kadenci. Ta vám opravdu minimalizuje tu potřebu těch dalších pluginů. A pojďme si to ukázat. S page builderem Kadence se tvoří přímo v základním editoru WordPressu. To sebou nese řadu výhod, může tady být i nějaká nevýhoda, kdy ta webová stránka nevypadá tak, jak vypadá reálně, to znamená, jako to máte v tom Elementoru. Na druhou stranu vypadá dost podobně, akorát, že vám to tady omezují ty postranní panely. Nicméně to vám pak ukážu v tom dalším návodu, že ono to vlastně není vůbec na škodu a že vám to vůbec nebude překážet. To, co vám ale ta Kadence tady nabídne, tak vidíte ty základní bloky. To je ten page builder zdarma, který si jednoduše stáhnete z repozitáře WordPress. A vidíte, že tady můžete vytvářet pokročilé bloky, jako jsou ty tabulátory, pokročilé formuláře, ikonkové seznamy, odpočítávadla nebo třeba galerie. To všecko vám ta Kadence nabídne v základu. No a tvoří se tady také jednoduše takhle přetahováním toho bloku do stránek, kdy si ten blok pak ještě musíte nastavit. To vám ukážu až potom později.
Teď se pojďme podívat, co ještě ta Kadence vám nabídne oproti tomu bezplatnému Elementoru. To je ta designová galerie. Tady jednak vidíte, že tady máte spoustu základních šablon pro stránky, takže když budete vytvářet třeba kontaktní stránku, tak si tady můžete jednoduše vybrat celou hotovou šablonu té stránky. Jednoduše na to kliknete, ona se vám ta šablona stáhne do té stránky a pak už tam jenom upravíte barvičky, mapy, odkazy na mapy, loga, další obrázky, texty a máte hotovou tu stránku. No a pak jsou tady ty patterny, to jsou vlastně bloky těch stránek, no a z toho se skládají jednotlivé stránky. Vidíte, že jich je tady taky spousta těch placených, ale daleko víc je tady těch, nebo ne daleko víc, ale je tady spousta těch bezplatných. No a navíc jsou takhle hezky tematicky roztříděné, takže když budete potřebovat formulář s nějakým textem vedle, tak kliknete na ten pattern, formulář a vyberete si to. No a šablona Kadence vám v základu nabídne ještě startovací šablony. To jsou vlastně hotové webové stránky, které si jednoduše stáhnete a můžete je hned použít pro svůj vlastní projekt, pro svoji vlastní firmu. Vidíte, že je tady spousta těch placených šablon, to je pochopitelný, Kadence taky potřebuje nějak vydělávat, ale můžete si je jednoduše vyfiltrovat, vyberete si ty bezplatný a tohle to všechno jsou stránky nebo šablony, ze kterých můžete vytvořit vlastní web a ta výhoda toho je, že ten web už je vlastně takhle poskládaný a vy pak potom jenom upravíte ty názvy těch stránek, upravíte texty, obrázky a máte hotovou webovou stránku. No a pokud už se rozhodnete pro můj postup a nebo budete chtít pořád tvořit s tím Elementorem, tak stejně bych vám tu Kadenci doporučil, protože ona tady nabízí i šablony pro ten Elementor. Jo, a má jich tady taky spoustu bezplatných. A kdo vám tady vlastně radí? Já jsem Jarda Pajskr, WordPressu se věnuju od jeho úplných počátků. Za svoji kariéru jsem vytvořil spoustu webů pro známé i neznámé značky a pomáhal jsem různým podnikatelům jak s WordPressem, tak s dalšími službami. Ale teď se pojďme tedy podívat na to, jak vytvořit ty webové stránky na WordPressu jednoduše a rychle. Když si necháte na webhostingu nebo u sebe na počítači nainstalovat WordPress, tak je potřeba provést ty nejzákladnější úkony, než se vůbec pustíte do práce. Nebojte se, není to nic náročného. Pokud nevíte, jak nainstalovat WordPress, ať už u sebe na počítači nebo na webhostingu, tak dole pod videem jsou návody. Takže to první, co musíte udělat, tak je smazat ty základní příspěvky. To uděláte jednoduše v té administraci, pak je ještě potřeba je smazat z koše, kdy tady jednoduše dáte vysypat koš. To samé musíte udělat u stránek. A pak se přenesete do šablon. Tady smažte ty šablony, které nebudete používat a tyhle ty určitě používat nebudete. Takže je smažte. A to samé je u pluginů. Pokud víte, že nějaký plugin nebudete používat, tak ho deaktivujte a smažte ho. Spousta těch webhostingů, ať už je to Vedos, WebGlobe, Český hosting, tak vám při té instalaci instaluje i bezpečnostní pluginy. Ty tady zase naopak nechte. Já to tady mám úplně čisté. No a teď už pojďme na tu samotnou tvorbu. Takže co budeme potřebovat? Potřebujeme si nainstalovat šablonu. Takže přejdete do vzhledu šablony, vyberete nainstalovat novou šablonu a začínáme dělat web na Kadenci a Page Builderu Kadence, takže tady vybereme tu Kadenci. Vidíte, že ona patří mezi ty nejlepší šablony, které tady jsou. Jednoduše ji nainstalujete, chvilku počkáte, se to nainstaluje a rovnou ji aktivujete. Teď ještě potřebujeme nainstalovat startovací šablony. To pro ten případ, kdybyste chtěli ty webové stránky vytvářet už na hotové šabloně. Někdy to smysl dává, někdy je lepší si vytvořit ten web od základu a uvidíte, že to je jednoduchý. A vyberte tady ty klasické startovací šablony. Nevybírejte ty AI, protože ta AI, oni to všude dneska cpou, ale ještě to tak dobře nefunguje. No a jako poslední, tak potřebujeme přidat nový plugin. A tady napište hledat pluginy a napište jenom Kadence.
Vyberte tady ten Gutenberg Blocks Kadence VP. Zase chvilku počkáte, až se to nainstaluje a dáte aktivovat. Já hrozně rád dělám věci jednoduše a hrozně nerád je komplikuju. Nicméně před samotnou tvorbou webových stránek je dobré si rozmyslet, co bude smyslem těch webových stránek a jak mají být rozvržené. A tady bych zase rád upozornil na ten můj návod, kde to najdete hezky všecko souhrnně sepsané a hlavně tady najdete to, jak ten web máte rozvrhnout, jo? Protože to vám určitě v tom samotném základu pomůže, protože vy už budete vědět, jaké ty podstránky jdete tvořit. A nebojte se, vy ten web můžete potom později dále rozšiřovat, ale do toho začátku je pro vás nejdůležitější vědět, jak ten web jdete rozvrhnout. To znamená, že tady máte úvodní stránku, služby, ceník, o nás, reference a kontakt. To jsou věci, které jsou pro vaše zákazníky, pokud tvoříte tedy firemní web, ty nejdůležitější. Samozřejmě můžete trošku ubrat, ten ceník tam nemusí být, ty služby můžou být v podstatě vypsané na hlavní stránce a vlastně všechny ty položky můžou být na jedné stránce, ale to už záleží na tom, jak vy ten web chcete mít rozdělený. A taky záleží na tom, jestli k té věci máte co říct. Pokud máte jednoduchý ceník, tak není potřeba to vkládat na samostatnou stránku, ale může to být prostě na hlavní stránce a z meníčka se na to jde odkázat taky. No ale pokud už budete dělat větší web, tak už musíte nad tou strukturou přemýšlet trošku jinak. Jo? A vidíte, že třeba ty služby jde dál větvit na další podslužby a pod každou tou podslužbou jdou psát zase další informace. Nicméně té tvorbě webu to potom není zas tak zásadní, protože vy si vytvoříte vlastně šablonu pro hlavní stránku a šablonu pro podstránky. A tu šablonu pro ty podstránky už potom jenom jednoduše kopírujete a upravujete tam informace, které se týkají té dané podstránky. Takhle to funguje v praxi a není potřeba z toho dělat nějakou vědu a vytvářet každou podstránku úplně jinou. Jo, ty podstránky mohou vypadat jednoduše, krásně a to nejdůležitější, co na těch podstránkách je, tak to je jejich vlastní obsah. Takže si určitě do začátku udělejte minimálně takovýhle nějaký maličkatý rozvrh, minimálně hlavní stránka, podstránka a kontaktní stránka. To vám dost zásadně pomůže při té tvorbě toho webu. No a další věc, která vám pomůže při tvorbě webu, tak je už si nějakým způsobem rozvrhnout, jak má každá ta podstránka vypadat a co by na ní mělo být napsáno za informace, jaké fotografie tam budou a tak podobně. To je opravdu důležité si to rozmyslet, ale ukážu vám, že na to nepotřebujete nějaké složité nástroje, jako je Figma a podobně. Všechno to zvládnete nakreslit na papíru, anebo si to jednoduše naklikat přímo už v tom WordPressu, čímž zase vynecháte jeden mezikrok a je to všechno jednodušší. Ale určitě je potřeba si dokázat představit, jak ta webová stránka vlastně vypadá. A já jsem to tady v tom návodu ukázal tak, že ta stránka se skládá vždycky z nějaký sekce hero, nějakého krátkého popisku, výstižného, nějaká hlavní fotografie, tlačítko, aby ten návštěvník věděl, co má udělat, krátký popisek služby a pak jsou tady další věci, které k té podstránce mohou patřit. To znamená, že já tady popíšu třeba, kdo jsem, co dělám, pro koho to dělám a třeba na té hlavní stránce tady vypíšu třeba poslední články z blogu. Nicméně třeba na podstránce SEO konzultace, tak už to může vypadat zase úplně jinak a už tady popisuju ty jednotlivé služby, pro koho to je, co pro ně udělám a tak podobně. A to je hrozně důležité vědět na začátek a usmyslet si, pro koho ten web děláte, kdo bude ten jeho návštěvník. Jo, ten web neděláte pro sebe, tedy pokud se to jenom nechcete naučit z dlouhé chvíle, ale děláte to pro ty návštěvníky, abyste jim třeba něco prodali. Kvůli tomu je právě se tvoří ty různé wireframey a tak podobně. Ten wireframe si můžete jednoduše namalovat na papír, nemusí to být nějaký umělecký dílo, jenom to takhle prostě načmádáte, abyste věděli, kam vlastně jdete s tím webem a proč tam ty věci vytváříte. Přesuneme se do WordPressu, přejdeme v nastavení do vzhledu kadence
a vybereme si tady Starter Template. Tady vidíte, že jich je tady spousta, těch placených samozřejmě, nějak se živit musí. My si ale vyfiltrujeme ty bezplatné. Tady musí být nahoře zaškrtnuto Block Editor, protože budeme tvořit web v Gutenbergu. No a můžete si vybrat nějakou z těch šablon. Tady, když si tu šablonu rozkliknete, tak si ji můžete prohlížet i takhle přímo, jak vypadá, jak se to tady chová, když tady přejíždíte myší. Můžete si proklikávat různé stránky, no a můžete si taky měnit barevné schéma té šablony, abyste viděli, jak by to vypadalo s jinými barvami. Pokud se vám ta šablona nelíbí, tak se vrátíte zpět do těch šablon, tady zase musíte vybrat ty bezplatné. No a vyberete si nějakou jinou šablonu. Pro naše potřeby si tady vybereme teda nějakou základní jednoduchou šablonu, na které se nám to bude hezky všecko tvořit. Měla by to být firemní šablona, takže začneme jednoduše tady s tou nahoře, ten interiorový design. Já si tu šablonu rozkliknu, jak už jsem říkal, můžu si tady měnit ty barvy, můžete si tady měnit i ty základní fonty rovnou, ale to všechno jste schopný potom udělat i po té samotné instalaci toho. Ten smysl těch šablon je urychlit tu tvorbu samotného webu. Takže vybereme si šablonu, vybereme si barvy, klikneme na tlačítko Next. Tady ještě si můžete nastavit, jestli chcete importovat veškeré nastavení a veškeré widgety, které ta šablona má, anebo si můžete vybrat jenom, že chcete importovat konkrétní stránku. To znamená, že vy si můžete pro hlavní stránku vybrat tu šablonu toho interiérového designu, ale pro podstránku třeba šablonu nějaké restaurace. Jo, pokud se vám bude líbit, vy je potom dokážete v podstatě vizuálně, barevně k sobě sladit. Já chci ale teďka naimportovat celou tu šablonu, takže vyberu Import Full Site, dám Next. Tady je potřeba si pohlídat, že máte ty kadence bloky. Ty ostatní věci, které tady jsou, tak nepotřebujeme, protože netvoříme shop, nepotřebujeme WooCommerce, nějaký eventový kalendář taky ne. Takže dáme Finish and Launch. Dáme Start Import. Tady ono to chvilku trvá, než se to nainstaluje, minutku, dvě to trvá, takže si můžete skočit na záchod klidně, než začnete tvořit ten web, protože nemusíte to hlídat, ono se to nainstaluje samo. A pak vám to napíše další instrukce. No a po nainstalování můžete jít rovnou na seznam stránek, anebo si prohlídnout tu webovou stránku samotnou. Takže přejdeme do ní a vidíte, máme tady rovnou funkční web, který by se dal vlastně nahrát na webhosting a rovnou s ním pracovat. Jenomže k čemu by nám to bylo, protože tady jsou nějaký defaultní texty, blbosti a neodpovídá to našemu záměru. Takže přejdeme tady přes menu na nástěnku a do stránek. No a začneme rovnou upravovat tu stránku. Takže já si tady vyberu Home, tu hlavní stránku toho webu a kliknu na upravit. Tím jsem se dostal do editoru Gutenberg. Tady vidíte, že když si rozkliknete tady ten přehled toho dokumentu, tak je to stejný jako v tom Elementoru. Máte tady zase ten seznam těch řádků, když si rozkliknete tu šipku, máte tady seznam sloupečků a zase dál to jde rozklikávat a máte tady ty obrázky, tlačítka a tak podobně. To všechno si tady takhle můžete vybrat, abyste se dostali přímo na to. No a nebo můžete v tom editoru pracovat tím způsobem, že si jedete takhle po té celé stránce a to, co chcete upravit, do toho si kliknete, například tady do toho textu, no a smažu ten jeho obsah. A napíšu si nový nadpis. No a jednoduše jsem teďka změnil nadpis svého webu. Všimněte si taky toho, že když nekliknete na tlačítko uložit, tak tady na tom webu se nic neprojeví a návštěvníci nic nevidí. V momentě ale, když kliknete na tlačítko uložit, tak návštěvníci už vidí, že tady máte nový nadpis. A ten nadpis můžete dál stylovat. Takže když se do něho prokliknete, důležité je vždycky koukat u těch prvků, že jste opravdu na nich. Jo, protože vy tady můžete, kolikrát se vám může stát, že někam kliknete, ale vlastně zůstanete na té sekci. Takže když chcete pracovat s tím nadpisem, kliknete do nadpisu a vidíte, že tady máte ten
Text Advanced. No a pokud by vám do něj náhodou nešlo kliknout, tak si kliknete někam co nejblíž a kliknete si zase na ten přehled toho dokumentu, tím se dostanete do toho správného řádku a tady už se překliknete na ten správný element, který chcete upravovat. No a zpět k tomu nadpisu. Teďka můžeme jednoduše upravovat jeho velikost. U WordPressu ta velikost těch fontů, toho textu jde upravovat buď to takhle v těch pixlech, anebo když si odškrtnete ty táhla, tak už tady máte takhle ty předpřipravené hodnoty. No a další možností, kterou můžete dělat, tak je potřeba upravit velikost textu jinak pro mobilní zařízení a jinak pro počítače připravený, ale mohl bych tady mít taky ten 90. A ono potom by to nešlo na tom mobilu přečíst. Takže si jednoduše upravíte velikost toho nadpisu jenom pro potřeby toho mobilního telefonu. Jo? Když si ale tady vyberete už ty předpřipravené nadpisy, tak oni už v sobě mají takhle nějaké to nastavení a kdyby se vám to nelíbilo, tak pořád si to zase můžete upravit trošku podle sebe. No a když už jsme u toho textu, tak u textu se dá upravovat ještě takhle zarovnání toho textu. Ono to zarovnání jde v podstatě upravovat i u všeho, u tlačítek a tak podobně, to si ukážeme později. Takže si můžete zarovnat takhle ten text na střed, doprava nebo nalevo. No a zase jste schopní to upravovat i pro jednotlivá zařízení, takže zatímco na počítači budete mít ten text nalevo, na mobilním telefonu si ho můžete jednoduše nastavit přes to General, buď to, že ho chcete mít takhle, nebo takhle. Pak se zase vrátit tady přes tu ikonku, nebo tady nahoře přes tu ikonku na zobrazení pro počítač. No a tím jsme jednoduše si pohráli s nadpisem a vy přes ten style tady můžete měnit jeho barvu. Ideální je používat tedy defaultně nastavené barvy, které patří už té vaší šabloně, abyste dodrželi nějaký vizuální styl těch stránek. Můžete tady třeba nastavit pozadí toho nadpisu, tady to nedává smysl. Když se vám to nelíbí, tak zase dáte tadyhle, aby se to vrátilo do té defaultní podoby, nebo tadyhle máte nahoře šipku zpět, nebo CTRL-Z. No a můžete tady měnit i další možnosti toho nadpisu. Můžete ho třeba ohraničit, můžete měnit ten poloměr toho ohraničení a to zaoblení toho ohraničení, takže vidíte, že mi tady vznikl ten nadpis takhle v tom borderu, ale tady to smysl nedává. No a další věc je tady text. Potřebujete na té stránce mít nějaký upoutávkový text, takže tady si přepíšete zase ten text nějakým svůj text. No a zase ho můžete podobně stylovat, jako jsme stylovali ten nadpis. Stejně to funguje i pro tlačítka. Prokliknu se na tlačítko. Můžu měnit jeho zarovnání. Jeho zarovnání můžu měnit jak pro zobrazení na počítači, tak pro zobrazení na mobilních telefonech. No a u tlačítka si můžete měnit také jeho nastavení, buď to si nastavíte defaultní nastavení pro všechna tlačítka na webu, to je ideální, anebo pokud vyloženě potřebujete nastavit nějaký pro konkrétní podstránku nějaké jinak vizuálně oddělené tlačítko, tak si klikněte zase na styl a vybíráte si tady tu barvu toho tlačítka, takže já si tady vyberu třeba to pozadí toho tlačítka, bude šedivý, no a když na něj najedu myší, což je tadyhle ten hover, tak chci, aby mi třeba zmodralo. A teď, když si na něj najedu myší, tak mi tlačítko zmodrá. No a pro tlačítka je důležité nastavovat jim nějaký odkaz, protože to tlačítko vždycky musí vést na nějakou podstránku. Takže ten odkaz toho tlačítka můžete nastavit. Buď to tady přes ten článek, anebo tady v General. Tady mám nastavený odkaz, ale měli byste to takhle prázdné, tak si tady vyhledáte třeba, já tady mám ještě naimportovaný ten demo obsah, takže ty stránky se jmenují anglicky, takže já si tady vyhledám kontaktní stránku a tím se mi to vlastně změnilo, že to tlačítko tady na webu by mi vedlo na kontaktní stránku. No ale pojďme dál. Co když
nastane nějaký případ, že já bych tady chtěl do toho ještě něco přidat. To uděláte jednoduše tady přes to tlačítko plus, když si vyberete, na to kliknete a máte tady na výběr ty bloky. No a řekněme, že já bych tam chtěl dát nějaké odpočítávadlo. Tak si vyberu to odpočítávadlo, vložím ho tam, nastavím tady to odpočítávadlo, uložím a tím jsem vložil na stránku odpočítávadlo a to pak můžete ještě dál stylovat, upravovat různě a tak podobně. Jak vlastně k tomu přistupovat, k té tvorbě té stránky? Když se podíváte na tu stránku, tak vidíte, že ona je tvořena z nějakých řádků. Ty řádky jsou vlastně vidět krásně tady. Jo, všechny, každý ten řádek je takhle jinak rozdělený. No a ten řádek se potom rozděluje na sloupce. 1, 2, 3 a více. Kolik se vám bude hodit. No a každý ten sloupec obsahuje takhle nějaké různé elementy. Takže třeba tadyhle u toho řádku vidíte, že tady mám 2 sloupce, to jsou ty sekce a každá ta sekce v sobě může mít zase další řádek, ten řádek zase může být klidně rozvětvený zase na další sloupce, když se vám to bude do designu hodit, no, nebo už rovnou v tom sloupci může být nějaký blok, nějaký element. No a takhle je vlastně poskládaná každá webová stránka, kterou si představíte. Jo? A na vás je tedy důležité si rozmyslet, jak ta stránka bude vypadat a podle toho s ní potom můžete pracovat. Já tady třeba mám ještě ten obrázek, který tady určitě nechci, protože se mi třeba do toho designu nehodí, takže si tady přejdu do toho nastavení, najedu si na ten obrázek, aby se mi tady zvýraznil, vyberu Edit Image a vyberu si nějaký obrázek, který tady už mám. Pokud byste tady žádné obrázky neměli, což bude pravděpodobné, pokud nebudete mít ten demo obsah, nebo si tam budete chtít nahrát vlastní obrázek, tak vyberete nahrávání souborů, vybrat soubory a vyberete nějaké soubory z počítače. Já si tady nastavím třeba toho pána. Tak a vidíte, jednoduše jsem si změnil obrázek na webu, dám uložit. No a změnilo se mi to. Co ale dělat v tom momentě, kdy vy si vlastně importujete nějaký demo obsah, ale třeba se vám tam něco nehodí. Třeba tadyhle ten řádek a ty hodnoty tady, to je úplný nesmysl. Tak, buď to je zase můžete jednoduše přepsat, kdy vy si tady označíte tu hodnotu, napíšete si tam vlastní text, nebo můžete tady přes ty 3 tečky to úplně smazat a vložit si sem třeba obrázek. A nebo můžete smazat úplně celý řádek. Je ale důležité dát si pozor tadyhle zase na tom spodním řádku. Podívejte, když si kliknu na ten obrázek, tady mám ten image. A kdybych dal teďka ty 3 tečky, smažu jenom ten obrázek. Ale já chci smazat celý ten řádek, takže si tady kliknu na ten row layout a dám smazat. Jo? A vidíte, už to tady nemám. Pokud byste omylem něco smazali, stisknete klávetu Ctrl+Z anebo kliknete tady na tu šipku. Tím se vám to tam zase vrátí. No a dokud to neuložíte, tak se nic neděje. A když z té stránky odejdete a dáte tadyhle odejít, tak ono se vám to vlastně odejdete bez toho uložení, takže se ty změny potom neprojeví na samotném webu. Ale já si to tady smažu, uložím, no a prohlídnu si to na tom webu, že mi to z něj zmizí. Tak. Čím jste si vlastně upravili tu šablonu, která se vám naimportovala a vlastně vy jste schopný třeba z nějakého interiérového designu změnit ten web, to vyznění toho webu, třeba na nějaké kadeřnictví. Jo, takže si tam místo těch obrázků nastavíte takhle nějaké tváře, nějaké fotografie těch účesů. Přejmenujete nadpis, přejmenujete tohle, pokud se vám tam něco nehodí, tak si to smažete, no a můžete s tím pracovat dál. No a u těch řádků potom můžete třeba nastavovat jejich pozadí. Můžete nastavovat jejich rámečky. Já tam dám silnější, aby to bylo vidět. Můžete nastavovat
zaoblení těch rámečků. Jo? A to všechno zvládnete tady přes to nastavení. Vždycky je ale potřeba hlídat si tady tu řádku, anebo hlídat si to tady v tom seznamu, abyste měnili ty styly, to nastavení pro ten konkrétní prvek. Takže když já chci změnit třeba tady nastavení pro nadpis, tak je potřeba, abych si kliknul tady do toho nadpisu. Je potřeba si to zkontrolovat, že tady jste opravdu na tom nadpisu, anebo tady si to zkontrolovat, že jste skutečně na tom nadpisu, který chcete měnit. No a teď tomu nadpisu můžete změnit třeba to pozadí. Tak, mně se tam nastavily teďka nějaké šílené hodnoty, které ale velice jednoduše změním, takže si tady nastavím třeba 0. Jo, a já jsem si tam dal to pozadí, ale vidíte, že to není hezký, takže si to zase smažu a dám uložit. No a takhle si můžete upravovat všechny ty prvky a pokud se vám na stránce něco nehodí, tak to vyberete a jednoduše smažete s tiskem klávesy Delete a nebo vybráním 3 teček a dát smazat. Tím jsem si dost výrazně zredukoval tu defaultní domácí stránku, tu úvodní stránku. A vidíte, že se mi vlastně zkrátila, mám tam jenom ty nejdůležitější prvky, které by se mi mohly hodit v tom mém designu. Co když ale chci na tu podstránku něco přidat? Tak existují dvě možnosti. Jednak si to vytvoříte od základu sami, kliknete si pod tu podstránku, dáte tady tlačítko plus, nebo tadyhle, to je jedno. A jak jsem říkal, každá ta část té stránky se skládá z řádku a ze sloupce. Takže vy si musíte rozmyslet, co tam tvoříte a kolik to bude mít sloupců. Já tam chci udělat takovou jednoduchou kontaktní sekci, kde budou kontaktní informace a formulář. Takže budu mít 2 sloupce. Vidíte, teď jsme sem vložili ty 2 sloupce, ale vidíte, že to je takové dost roztažené, takže já si ten řádek musím ještě nastylovat a hlavně, aby měl to stejné odsazení jako ty řádky nad ním. No a to udělám jednoduše tak, že si tady vyberu ten řádek tady dole, abych měl. Pokud byste tam nebyli, tak si prostě na něj kliknete a tady vyberete ten Content Max Width a dáte, aby si to vzalo tu šířku z nastavení té šablony. No a potom ještě můžete měnit takhle jednoduše odsazení od toho posledního, od té poslední části, kterou tam máte. To odsazení se dá měnit ještě tadyhle v tom Advanced, kdy si to můžete takhle tady jednoduše těmi táhly, anebo vyloženě si tam můžete psát hodnoty v pixelech. No a teď pojďme na to vkládání těch prvků. Vy si tady jednoduše můžete kliknout na to tlačítko plus a tady už jsou ty prvky, které si můžete vybrat a které tam chcete vložit. Já jsem říkal, že chci vytvořit kontaktní sekci na té hlavní stránce a tam potřebuju tedy vložit nadpis, text, ikonky na telefon, e-mail a kontaktní formulář. No a to udělám jednoduše, že si tady z těch prvků vyberete. Máte možnost si vybrat ty defaultní, které jsou v tom Gutenbergu. Tady je ten nadpis, který tam jednoduše takhle vložíte, ale ten nenabízí takové možnosti toho nastavení. Proto já vybírám ty elementy z těch kadence bloků, takže tady si vyberu text, protože nadpis je vlastně text. No a přetáhnu to do toho sloupce, kam to chci vložit. Já to chci vložit sem a vložil se mi tam nadpis. Protože je to název sekce, tak má nadpis H2. Napíšu tam kontaktujte nás. Tím jsem si vytvořil podnadpis té sekce. Teď si můžu ten nadpis různě stylovat, takže měnit jeho barvy, jak jsem vám to ukazoval před chvílí. Pod to chci ale mít nějaký upoutávkový text, takže zase vyberu ten text, vložím si ho pod ten nadpis. Pokud by se vám to nepodařilo vložit pod ten nadpis, tak takhle jednoduše to můžete přesouvat pomocí těch šipek, nebo tadyhle to chytnete a táhnete to třeba úplně někam jinam v té šabloně. Ale vidíte, když se vám ten text vloží, tak je vždycky nastavený jako H2. A protože já chci teďka obyčejný text, tak si musím tady vybrat ten paragraf, odstavec. Napíšu nějakou upoutávkový text,
Ten zase můžu nastylovat různě podle potřeb, zvětšit si ho, aby byl trošku větší. Teďka netvoříme ten vzhled na nějaký vizuální efekt, ale abyste viděli, jak se s tím jednoduše pracuje. U toho textu třeba můžete nastavovat také jeho odsazení. Jo, když si ho takhle hezky odsadíte od toho hlavního nadpisu, můžete ho odsazovat takhle do strany. A tak podobně. No a teďka tam potřebuji ještě vložit do toho druhého sloupce formulář. Takže zase přejdu tady do těch bloků, do toho pluska a vyberu formulář. Tady jsou pokročilé formuláře, ty jsou složitější, anebo je tady možnost jednoduchého formuláře. Pro moje potřeby teďka stačí ten jednoduchý formulář, určitě si prozkoumejte ty složitější formuláře, nabízí to tam více takových voleb, které jsou potřeba. Takže to přetáhnu, vložím do stránky. Vidíte, mám tady 3 políčka a teď je potřebuji si je upravit, protože jsou v angličtině. No a ty políčka se přepisují tady přímo na pravé straně. Vyberete si pole s názvem name a napíšete jméno, pole s názvem e-mail a zpráva. Tak, všimněte si těch hvězdiček, že tady si ještě můžete zaškrtnout, jestli je to povinný, to znamená, že to musí vyplnit ten návštěvník, aby mohl odeslat ten formulář, anebo nemusel. No a teď je ještě potřeba upravit tlačítko odeslat. To můžete přepsat přímo v tom tlačítku a nastavit ten formulář. Co se s ním má dít? Takže vy si tady nastavíte e-mail setting, no a chcete to přirozeně poslat asi na vaši adresu, když to bude poptávkový formulář. Takže tady napíšete svoji e-mailovou adresu, na kterou to chcete poslat, a e-mail subject. To je předmět té zprávy, abyste to poznali v tom e-mailu okamžitě v té schránce. Takže vy si tady napíšete třeba zpráva z webu. No a v momentě, kdy ten uživatel přijde na ten web, odešle tu zprávu, tak vám se to zobrazí v e-mailu jako zpráva z webu. No a dobrý je, že ten kadence, že si tady můžete nastavovat i ochranu proti spamu. Tohle je základní ochrana, nicméně spousta těch spamových robotů už to umí prolomit. Takže je dobrý si tady nastavit tu Google Recaptchu. Tady se jednoduše prokliknete na ty klíče, tam se zaregistrujete, je to zdarma, ono vás to tam provede, pak sem jenom nakopírujete ty hodnoty a dáte uložit. U toho formuláře jsou potom ještě, když se tady teďka obnovím tu stránku, vidíte takovéhle zprávy. No a vy to chcete určitě počeštit, takže tady jsou ty message settings a tady to jednoduše přepíšete, takže odesláno, jo, a přepíšete si to na nějaké vlastní výrazy, dáte uložit a ono se vám to tam počeští. No a teďka vidíte, když si to obnovím, tak ještě mi tady něco chybí. Tady by určitě chyběl dlouhý text a ikonky, telefon na e-mail. Zase dám si plus a kadence tady má bloky, ikon list. Takhle si to jednoduše přetáhnu do toho a vidíte, už tady mám tu ikonku a napíšu si tam třeba ten telefon, takže no a chci tam i e-mail, takže jednoduše dám enter, tím se mi vytvoří nová položka a už tam mám i e-mail. Tak a teďka můžete, všimněte si tady dole, když jste na té položce, tak tady máte list item a můžete měnit nastavení celého toho seznamu. To znamená, že kdybyste chtěli všude mít stejné ikonky, tak si to tady změníte. Můžete tady změnit tu velikost té ikonky. A pak tady můžete měnit tu barvu té ikonky. No a tak všelijak podobně. Můžete tady měnit barvu toho textu, jak má být velký ten text. Tak podobně. No ale já chci teďka k telefonu sluchátko, takže si kliknu do té položky toho telefonu. Tím se mi tady otevřít General, to nastavení a Select Icon. Tady můžete vyhledávat, takže tady napíšu phone jako telefon. Můžete si vybrat nějakou tu ikonku, kterou tam chcete a ona se vám tam vloží. No a teďka ještě upravíte ikonku e-mailu.
takže se překliknete do té položky toho e-mailu. Tak, dám uložit. No, a vytvořil jsem to tady. Ještě často je efektivní, když k vám přijdou lidi z mobilního telefonu, tak aby se proklikli přímo přes ten telefon. No a to uděláte jednoduše zase tak, že se prokliknete přímo do té položky toho seznamu, tady na ten telefon, a tady se vám otevře to general nastavení a ten link a tam nastavíte tel, plus celý ten telefon a odkliknete. Dám uložit. Tak, a mám tady prokliknutelný telefon. A to samé u toho e-mailu. Kliknu do položky e-mailu, ale pozor, u e-mailu musíte napsat mail to, a ten e-mail. Odkliknout, potvrdit, uložit. No a mám to. No a teďka si můžu zase změnit, jak jsem v tom nastavení, tak třeba, aby byla tenhle ten sloupec, aby byl výraznější. Takže si do něho kliknu a je důležité, když si prokliknete třeba takhle na ten seznam, tak vidíte, že jste až na tom seznamu, ale vy chcete upravovat sloupec. Takže si překliknete jenom na tu section a přes style si můžete nastavit třeba pozadí. No a můžete nastavit třeba ohraničení. Já si tady nastavím třeba 1 pixel, vyberu si takhle nějaký to ohraničení a můžete nastavit třeba i zaoblení toho ohraničení 20 pixelů a můžete tady dávat i stín toho ohraničení. Se vším je potřeba si vyhrát, vyzkoušet si to, co to dovede. Tak a vidíte ale, že ty ikonky tady mám nalepený dost na tom ohraničení a vlastně celý je to tady takový nalepený. Zase se musíte prokliknout do té sekce a tady v tom Advanced vybrat ten padding a jednotlivé položky si můžete takhle nastavit, jak se mají odsadit od toho obsahu. Jo? A vidíte, teď jsem si to odsadil a už to vypadá daleko líp. No a zapomněl jsem vám říct, že vlastně ten formulář samotný si můžete taky nastylovat, ten jeho styl, ty jeho barvy, ty barvy těch položek, těch kolonek, zaoblovat si je můžete a tak všelijak podobně. No a vidíte, že mi tady vznikla velice rychle část toho webu. No a abyste nemuseli znovu vymýšlet to kolo, tak od té kadence už tady máte v té designové knihovně předpřipravené ty různé bloky. A protože já jsem teďka vytvářel tu kontaktní část, tak si tady přejdu na ten form. No a vyberu si ten blok, který je bezplatný. Vidíte, že je tady spousta těch placených. No a vyberete si nějaký, který by se vám líbil a který by byl fakt jako skvělý. Tadyhle je dobrý. Tadyhle třeba dobrý ten s těmi dotazy nejčastějšími, což je lepší možná než ten telefon. Takže si to tam vložím, jednoduše tak, že na to kliknu. No a teď tady přepíšete jenom ty texty. Poptávkový formulář, pokud by se vám tam nějaký ten text nehodil, kliknete na to, smažete si to. Když chcete změnit tu barvu toho, tak si zase proklikáte tady do toho nastavení. Jo, změníte si tady jednoduše tu barvu, dáte uložit, no a máte to vlastně okamžitě na webu a máte tam efektivní poptávkový formulář. Samozřejmě musíte ten formulář zase nastavit, to znamená, kam se má odeslat, jaký má být ten předmět, no a tu spamovou ochranu. No tady přepíšete ty sekce. No ale teďka se mi tady líbí vlastně, že tady mám ty ikonky a tady nejsou. No tak jednoduše ty svoje ikonky, takhle si vyberu celý ten icon list a jednoduše si to sem třeba semhle přetáhnu. Jo, tohle to už se mi tady nehodí, tak to smažu. No a vytvořili jsme si moc poutavou kontaktní sekci na hlavní stránce webu. Takhle se vlastně tvoří celá stránka, takže kdybyste tvořili novou stránku úplně od začátku, úplně od nuly, tím pádem, že by byla takhle prázdná, tak si přejdete sem, nová stránka
a můžete si poskládat celou tu stránku tadyhle z té designové knihovny. Každá stránka začíná sekcí Hero. Tak já se tady musím teďka proklikat. Takže sekce Hero je vlastně hlavní nadpis, nějaký obrázek nebo cokoliv jiného, co tam potřebujete mít. Jednoduše si to tady vyberete, kliknete si na to. Upravíte to podle svého, přepíšete texty, upravujete jeho stylování, barvy a tak podobně. Vložíte zase další sekci, takže to můžou být ty kolonky. Takže vyberu třeba tuhletu kolonku, služeb, tady napíšu no a do těch kolonek pak můžete vkládat zase vlastní prvky, takže u těch služeb jsou moderní ikonky, takže já chci mít tady ikonku nad tím nadpisem. Ten nadpis chci mít vycentrovaný, takže si takhle vycentruju všechny ty nadpisy. No a vložím si přes tlačítko plus ikonku. Kadence tady má zase ty ikonky, takže si tady vložím ikonku. A já jsem říkal, že ji chci mít nad nadpisem a teď jsem si ji vložil pod nadpis. No a tady můžete jednoduše, musíte ale si dávat pozor, abyste nesnažili se přesouvat jednu tu ikonku. To by vám nešlo. Musíte přesouvat celý ten blok těch ikon a buď to uděláte takhle šipkou, anebo zase tím přetažením. Ikonku si můžete nastylovat, takže když chcete stylovat tu ikonku, tak si na ní kliknete, vyberete si nějakou jinou ikonku, nastavíte její barvu a jakou má mít třeba barvu, když tam uživatel přejede myší přes ní. Takže když na ní teďka najedu, tak ona mi jakoby zešetne. Jo, tím jsem nastavil tu ikonku, můžete měnit její velikost a tak podobně. A můžete si sem taky jednoduše vložit třeba tlačítko vlastní, které někam povede, takže si takhle přetáhnete to tlačítko a nesmíte mu zapomenout nastavit nějaký odkaz, takže tady povede to tlačítko třeba na kontakt a dáme publikovat. Tím jsme si vytvořili novou stránku a můžeme si ji rovnou prohlédnout. Tak vidíte, už jsou tady ty bloky pod sebou, ale ta stránka mi teďka nepasuje moc do toho mýho designu, protože jednak je tady ten interní nadpis té stránky, což by někdy mohlo vadit, někdy ne, ale mě to teďka vadí, protože to nezapadá do toho designu, protože moje stránka se jmenuje takhle. Takže je potřeba to přenastavit nastavení té samotné stránky. Přejdete do toho editoru, kliknete si tady na ten interní nadpis té stránky, tady si dáte křížek, přejdete tady do nastavení. No a já chci vypnout ten nadpis, aby tam nebyl vidět, takže dáte disable. On vám tady zůstane, ale zneviditelní se vám. Nastavení celého webu je vlastně plné šířce, takže si kliknu na plnou šířku. Odsazení je unboxed, aby tady nevznikaly nějaké mezery mezi hlavičkou, tak podobně. A dám uložit. A teď se všimněte, co se stane, když obnovím tu stránku. Vidíte to? A teď mi to krásně zapadá. No, teď mi to nezapadá, protože tady jsem udělal šílenost, ale zapadá to v podstatě nějakým způsobem do toho stylu toho webu. No a tady si můžete přetahovat vlastně cokoliv, takže místo ikonky, tak si tam můžete dát klidně vlastní obrázek. Vyberu nějaký obrázek, tady z toho. Jednoduše ho nastavíte, aby se zarovnal na střed a šoupnete ho nahoru. No a tím mi tady vznikly teďka 2 podslužby. Jo, a dále si s tím můžu pracovat, můžu si tady zase měnit třeba ty barvičky těch sekcí jednotlivých a tak dále. Já to teďka všechno smažu a ukážu vám, jak jednoduše vytvořit takhle nějakou jednoduchou hero sekci úplně od začátku. Mám tady prázdnou stránku, mám ji nastavenou podle toho nastavení, co jsme si ukazovali. To nastavení má každá šablona trošku jinak. Jo, když si to nastavíte defaultně už na začátku webu, tak pak už máte ty stránky takhle nastavené. No a teďka se to tvoří zase ta stránka. Začínáme
tou řádkou. Každá řádka má nějaké sloupečky a já chci tu sekci roztáhnout na celou šířku, ale chci v nastavení tady, aby mi to bralo ta obsahová část, aby se brala z té šablony. To znamená, že ta sekce bude sice roztažená na celou stránku, ale ten její obsah bude smrsknutý tak, jako je to tady. Jo, no, kdyby to bylo roztažený, tak ten nadpis by byl vlastně až tadyhle u toho okraje, ta fotka by byla tadyhle na druhé straně u okraje a nebylo by to hezký. Proto se tady nastavuje, aby si to bralo ten obsah, tu šířku tady z toho. Nastavím si odsazení té hero sekce, no a jdu tam vkládat ty prvky. Takže potřebuju tam nadpis. Tady zase naopak si vyberu nadpis H1, protože pokud jde o hero sekci, tak v té hero sekci je vlastně hlavní nadpis té stránky a hlavní nadpis musí mít tag H1. Takže tady napíšu hlavní nadpis. Je důležité ještě poznamenat, aby se ten hlavní nadpis jmenoval jako interní název té stránky, plus to můžete něčím doplnit. Takže já tady napíšu třeba nová stránka, jsme top. Jo, tím jsem doplnil ten hlavní nadpis, ale interně se v tom vyznám, protože vím, že jde o novou stránku. Ta stránka se může jmenovat úplně jinak. Pod hlavní nadpis chci nějaký text, takže zase vložím ten textový obsah, to už jsme si ukazovali, vyberu paragraf, nějaký text. No a samozřejmě tam patří tlačítko. To tlačítko se vám defaultně zarovná na střed, takže kliknete tady na zarovnání, zarovnáte si ho vlevo, napíšete text tlačítka, kam má odkazovat, na kontakt třeba, nebo může na poptávkovou stránku, nebo na jinou podstránku odkazovat. To je teďka jedno, můžete si to nastavit podle svého. No a ještě mi tam chybí obrázek, tam si můžete vložit klidně i galerii, můžete si tam vložit formulář, co se vám zlíbí, si tam můžete vkládat, hlavně aby to dávalo smysl uživatelům, já tam chci obrázek, vložím si tam obrázek, vyberu si, já už tady mám nahrané ty obrázky, vy byste si je nahráli takhle sami od sebe z počítače, já už tady mám ty obrázky nahrané. Tak, tím se mi tam vložil obrázek, ale vidíte, že ten obrázek, vzniká mi tady prostě spousta toho prostoru. Takže buď to ten obrázek takhle upravím a nastavím mu nějakou tu fixní poměr stran a vy si pak s tím můžete ještě takhle šoupat, jo, abyste tam neměli třeba oříznutý ty hlavy. A nebo když si chcete nechat celý ten obrázek a chcete naopak zarovnat tady to, aby to bylo v prostředku, tak si kliknete semhle, přejdete, já jsem si klikl do toho nadpisu, ale musíte přejít na tu sekci a nastavit té sekci zarovnání na střed nebo třeba zarovnání dolů. Jo? Tím se vám to hezky kompenzuje, ta velikost toho obrázku. No, projdem sem. No a krásně jsme si teďka nastavili hero sekci našeho nového webu. Teď si upravíme obrázek, můžete mu jednoduše nastavit ohraničení, zase mu můžete nastavit třeba nějaký stín a hned to vypadá líp. Můžete nastavit celému řádku barvu. Takže když máte třeba bílý design, tak se vám to hned takhle odliší. Já jsem tam dal šedou barvu, tam není ten kontrast tak znát, tak se vám to odliší. Jo? A vidíte to. A takhle si poskládáte celou stránku a buď to skládáte z té designové knihovny, kde si tady vybíráte ty jednotlivé části, anebo si to skládáte sami. Pak je ještě u té kadence možnost stáhnout si tady komplet celou stránku, kdy se vám vlastně do té stránky si tady vyberete, jaký typ stránky jdete tvořit, třeba kontaktní, tak si vyberete kontaktní stránku, která se vám nejvíc líbí. Kliknete na to, ona se vám tady vytvoří ta stránka, vidíte, že nám tady zůstal ten hlavní hero text, no a zase přepíšete si texty, upravíte si styly, dáte uložit a vznikla vám nová stránka. Jak tu stránku
Přejmenovat. Já jsem si třeba tu stránku pojmenoval jako nová stránka, ale chtěl bych ji třeba jako jiná stránka. To uděláte jednoduše tady. Já třeba tady to mám teďka pro ty konkrétní interní důvody, ji mám takhle pojmenovanou a ten hlavní nadpis té stránky by se měl taky jmenovat jiná stránka plus nějaký výstěžní doplnění. Jo, jak jsem tam psal, to jsme top, jakože jsme jedničky, jsme nejlepší. Nebo tam nemusí být vůbec nic a může se jmenovat jenom jiná stránka. Tak, tím došlo k přejmenování té stránky, který se přejmenovalo jednak interně tady v tom seznamu těch stránek, takže vidíte, že tady máme jinou stránku a došlo k jejímu přejmenování i tady nahoře. No a tím jsme si ukázali ty základní principy, jak se tvoří ten web, jak se vlastně skládá webová stránka. To by ale k samotné té tvorbě WordPress webů nestačilo, protože když se podíváme na tu stránku, tak tady jsou další věci. A samozřejmě si budete chtít změnit jednak názvy těch stránek, což už jsem vám trošku ukázal, tak ale i URL adresy. A u těch URL adres musíte dávat pozor na to, ukážeme si to na tom kontaktu, že když je měníte, tak oni se vám nedokáží změnit napříč celým WordPress webem. Takže přejdeme na úpravu kontaktní stránky a my jednak chceme interně tu stránku přejmenovat na kontakt a chceme její odkaz změnit také na kontakt. Pak samozřejmě na té stránce ještě upravíme ty texty, ale to už patří k té předchozí části. Teď si to obnovíme a vidíte, že ta stránka mi zmizela, protože ten kontakt, tu URL adresu jsem změnil na kontakt v češtině. Ono sice v meníčku se mi to tady propsalo, protože v meníčku to funguje trošku jinak. A vidíte, že už tady mám tu kontaktní stránku. Kde ale vznikl problém, tak je to tlačítko, kde jsme si měnili ten odkaz na tu kontaktní stránku. Tam jsme si ho vkládali a teď ten odkaz se tam nedokáže změnit automaticky a vede mi na ten kontakt. Takže je potřeba tady na to pamatovat, přejít tady zase do nastavení té hlavní stránky, kliknout na to tlačítko nebo kdekoliv jste ten odkaz změnili, vykřížkovat a vložit sem správný odkaz. Tak, obnovíme, kliknu na tlačítko a jsem v kontaktech. Takhle se přejmenovávají ty stránky. A jak vlastně vznikne na té stránce to meníčko? Přejdete do vzhledu, menu a protože jsme si stáhli ten demo obsah, tak už tady máme spoustu těch meníček, u kterého potom můžete tady dole měnit, kde se má zobrazovat. My si ale vytvoříme nové menu. A vložíme si do ní vlastní odkazy. Takže vytvořit nové menu. Do toho menu můžete vkládat jakékoliv odkazy, odkazy na stránky, odkazy na články nebo uživatelské odkazy, ty můžou vést úplně na jiné webové stránky. Já tam chci teďka odkazy na vlastní stránky, takže si tam dám takhle jenom zrychleně, vyklikám si ty stránky, které tam chci mít, můžete to tam klidně dávat po jednom a dám přidat do menu. Ty položky tady můžete mezi sebou ještě takhle různě přetahovat a když si je rozkliknete, tak přejmenovat. Nesmíte zapomenout dát aktualizovat, aby se vám ta rozdělená práce uložila. A teďka si chceme přijít na to, kde vlastně to meníčko chceme zobrazovat. A já ho chci změnit tadyhleto hlavní meníčko a to je primární menu. A zároveň chci, aby se mi zobrazovalo jako primární menu na mobilním telefonu. Tady je důležité říct, že vy si vlastně na mobilním telefonu můžete vytvořit úplně jiný seznam položek v tom menu. Tak, uložíme, aktualizujeme a vidíte, teď mi tady vznikly ty položky toho menu. No a ty podstránky pod sebe můžu ještě takhle štosovat. Takže já bych třeba pod položku o nás chtěl dát naše portfolio, tím vznikne takzvané drop-down menu, dám aktualizovat, obnovím stránku
Tady si všimněte, že vznikla ta šipečka, no a vzniklo mi tam takzvané drop-down menu. No a tímhletím způsobem se pracuje s tím meníčkem. Na vás je teďka předělat si vlastní stránky, přejmenovat si je, nezapomenout na ty URL přepsat, pokud už jste je někam vložili. A teď jdeme do té poslední části a to je úprava té hlavičky, změna loga a tak podobně. Přejdete si buď to tady z hlavní stránky webu na přizpůsobení, anebo z administrace WordPressu přejdete na vzhled a přizpůsobit. Tím jsme se dostali do nastavení webu a tady si můžete měnit barvy a písma, takže si vyměníte písma tak, jak se mají zobrazovat u jednotlivých položek. Takže třeba u nadpisu H1 si můžu změnit písmo, teď tam dám nějaké, vidíte, už se mi to mění v real-time náhledu, ale dokud já tu stránku neuložím, teda dokud já tu práci neuložím tady v tom publikovat, tak vidíte, že ty nadpisy se mi liší, že prostě ty uživatelé to neuvidí. V momentě, kdy já dám publikovat, tak se mi to tady změní. Je dobrý poznamenat, že byste neměli těch fontů tam zase zbytečně plácat moc a většinou se doporučuje nastavovat 2-3 fonty maximálně. Jo? Jiný font pro nadpisy, jiný pro texty a jiný třeba pro tlačítka. No a můžete také měnit tadyhle nějaké nastavení toho písma, ale vidíte, že to nastavení toho nadpisu H1 se mi tady nezměnilo. A je to z toho důvodu, že tady v té stránce už jsem si to nastavení té barvy toho nadpisu změnil tady v tom jeho stylování. Pokud já bych chtěl, aby to reflektovalo ty změny defaultní na tom webu, tak musím tady dát to odškrtnutí a uložit. A teďka se mi bude ten nadpis, když si tady obnovím to rozdělené okno, tak ten nadpis už se bude chovat podle těch mých instrukcí, které tady nastavuju. No a takhle si můžete měnit nastavení všech těch prvků. Můžete si tady měnit také nastavení tlačítek. Zase je potřeba poznamenat, že když máte to nastavení toho tlačítka změněné tady, takže se to nebude chovat podle toho, co nastavujete tady. No a můžete si tady měnit ty různé ohraničení toho tlačítka, odsazení, což vám zvětší tu jeho velikost. Tady to, aby byly zaoblený ty tlačítka a tak podobně. No a můžete také tady změnit tu paletu celé té šablony. To uděláte jednoduše přes ty barvy, tady si vyberete tu složku a vidíte, proklikáte si to, nebo si to tady rovnou můžete sami nastavit a udělat tak, jak se vám zlíbí. Tak a teď přejdeme na nastavení loga. Vy tady vidíte, že už je tady vytvořená ta hlavička a chcete si ji změnit. Ta hlavička se skládá vlastně takhle ze 3 řádků, takže vy můžete tady na ten řádek ještě nad tím zase vkládat nějaký jiný obsah. Jo, můžete tam vkládat vyhledávání, různý kontakty a tak podobně. Můžete také změnit, když si kliknete tadyhle na to ozubené kolečko, třeba barvu toho řádku. A když už změníte barvu toho řádku, tak si přejdete tady do nastavení té navigace, to je to meníčko, který jsme dělali a jednoduše si tady změníte ty barvy toho. Zkoušejte si to, co vám to udělá, jak se to bude chovat. No a my chceme změnit logo, a to změníme jednoduše takhle v nastavení. A obecné. Buď to logo odstraníte, necháte tady zobrazovat jenom ten název toho webu, ono to teďka mi to tady zlobí, takže já si tu stránku obnovím. Tím by se mi to tam mělo vlastně jenom ten název toho webu, bez obrázkového loga. A ten název toho webu si tady můžete v podstatě jednoduše nastylovat a třeba zvětšit. No a můžete si tady nastavovat i to, jak se to bude zobrazovat na mobilním telefonu versus na počítači a dáte publikovat. Pokud chcete ale obrázkové logo, tak si nahrajete svoje vlastní logo, já si tady nějaké vyberu a už tady máte. A vidíte, že teď se mi tady kombinuje to logo s tím názvem toho webu a to mi moc tady nehraje, takže si vyberu jenom to logo. Teď mi to tady zase zlobí, takže se prokliknu sem
a obnovím si to tady a vidíte, že to logo už tam mám. Kdyby vám to takhle zlobilo, tak ono stačí publikovat si ty změny, všechno to obnovit a pak se zase musíte proklikat zpátky do toho nastavení toho loga, jednoduše takhle přes ty tuštičky. No a tady si můžete potom měnit ty pořadí těch položek, můžete si jednoduše nastavovat takhle, jak budou vypadat ty prvky, takže jak to bude vypadat na mobilním telefonu, jestli to bude ohraničené, neohraničené. No prostě si to nastylovat podle svého. Vždycky nesmíte zapomenout dát publikovat ty změny. A stejným způsobem se upravuje ta patička webu, kdy si tady můžete jednoduše vybrat nějakou navigaci v tom zápatí a můžete si tam vkládat ty widgety. A widgety se vkládají vzhled. Widgety, a já tady mám widget 1, to znamená zápatí 1, a do toho widgetu si můžete vlastně vytvořit takhle zase celý nějaký svůj prvek. Já to tady teďka v rychlosti jenom naklikám. Asi to nebude dávat úplně nějaký smysl, ale jenom tady znázorním, že vlastně vy si do toho widgetu, teď nevím, jestli jsem si to tady uložil, tak a obnovím si stránku a vidíte teď to, co jsem si tam vlastně vytvořil, tak z toho se mi tady vzniknul ten widget, no a ten si můžu třeba přesunout takhle na tu pravou stranu, sem si vložit zase nějaký jiný widget, no a tak podobně. No a tohle to je vlastně celé jádro tvorby webu. Ta stylizace, to, jak bude ten web hezký, to už záleží jenom na vás a na tom jeho nastavení a jak si tady s tím různě pohrajete. Není to žádná věda a není nad tím potřeba dělat nějakou velkou vědu. Ta věda už je jenom v tom samotném obsahu toho webu.